Není žádným tajemstvím, že alkoholová kocovina vám může značně znepříjemnit celý den. Jak na ní vyzrát? Máme pro vás pár tipů. Znáte to. Probudíte se po akci, ani pořádně netušíte, kdo a kde jste. Hlava třeští a jediná vaše myšlenka je, jak se toho stavu zbavit. Letují lék na kocovinu? No já většinou spím, ale někdy se zvyknem riadit heslom Avoid hangover, stay drunk, co teda znamená vyhni se kocovině, zostaň opitý. Půl kila mouky, cukr, majíčko. Vo většině případů pomáhá například citronová voda, alebo taký vývar, alebo práca. Nejlepší na kocovinu je česnečka. Na těžkou kocovinu je rozhodně nejlepším receptem rychlá a jednoduchá česnečka. Začneme tím, že si oloupeme jednu stroužku čerstvého česneku. My ve studiu jsme si již předpřipravili. Česnek jako bylinka je známá lidstvu již od svého prvopočátku. Antibakteriální účinky a antioxidační účinky jsou vynikající nejen na kocovinu, ale i na spoustu neduhů, kterým lidé trpí. Česnek smícháme s troškou pepře a troškou soli. Když máme česnek rozdrcen, přidáme sůl, můžeme pokračovat lžičkou olivového oleje. Vzhledem k tomu, že polévku připravujeme pouze pro jednoho nešťastníka, co trpí kocovinou, si vezmeme jednu polévkovou misku a do ní přisypeme česnek nadrcený ze solí. Troška pepře nikdy neuškodí. Vše zalijeme horkou vodou. Já osobně preferuji polévku ještě trošku ostřejší, proto já přidám trošku domácí cibulky. A to je vše, dámy a pánové. Doufám, že si pochutnáte.